Vykouzlím svého pomocníka. Josefa! Je to on. Ano! Dokázal jsem ho vykouzlit. A stejně tak. Dokážu vykouzlit! Dokázal vykouzlit. Není! Opiči. Kdo to udělal? Je jasný, kdo to udělal. Je to na videu. Takže viník je jasný. Nezdrhej, ty vole. Hej, kdo to prdele? Hodil to Šáňo. Prej, kdo hodil to Šáňo, ty vole. Kdo to hodil? No. Tak já se snažím zahrát s tebou. Expelliarmus!